Začíná pořad Jistě, pane primátore. S primátorem města Plzně Martinem Baxou. Dobrý den. Dobrý den. Pane primátore, tématem dnešního dílu jsou sociální služby, sociální politika. O sociálních službách se momentálně hodně mluví, protože vládě chybí zhruba 2 miliardy korun na sociální služby. Co vy si o tom myslíte? Já jsem ve sněmovně svědkem těch debat a musím říct, že byly chvíle, kdy jsem byl, takhle to úplně normálně řeknu, opravdu jako naštvaný, protože vidím, jsem opoziční poslanec, dívám se na to tímto úhlem pohledu, vidím, za co všechno vláda utrácí, na co všechno se dávají peníze ze státního rozpočtu a vedle toho, jakoby probíhá zuřivá bitva o to, kde najdou ministryně financí a ministryně sociálních věcí pouhé 3 miliardy korun na dofinancování sociálních služeb v letošním roce. Podle mě bylo velmi důležité, že sněmovna k tomu opakovaně zasedala, že sněmovna vyzvala vládu k tomu, aby v tom činila a snad tedy věřím tomu, že se podaří ty peníze najít, protože ta situace je opravdu vážná. Týká se nejenom samozřejmě krajů, kterým ty peníze mají primárně směřovat, ale především města obcí, protože my část sociálních služeb zajišťujeme prostřednictvím vlastního zařízení Městského ústavu sociálních služeb, ale velmi významnou část právě konají různé neziskové organizace, které jsou závislé právě na těchto státních dotacích. Tak já věřím, že se snad pro letošní rok ta situace vyřeší a budeme pečlivě sledovat, jak tomu bude v dalších letech. Nemusí se tady Plzeňané bát toho, že by se jich to nějakým způsobem dotklo? Já si myslím, že ne. Teď snad pod tlakem parlamentu vláda slíbila, že ty peníze najde a že nedojde k tomu, že by byla situace opravdu vážná. Ale musím říct, že jsem opakovaně mluvil třeba s ředitelem diecézní charity tady v Plzni a že oni opravdu se ocitají v tísnivé situaci. Mimo jiné i třeba z těch důvodů, že jsou poměrně dnes velké rozdíly mezi pracovníky ve zdravotnictví a pracovníky v sociálních službách, to také vyvolává nějaký tlak, že narůstá potřeba k sociálním služeb různého typu, takže budeme velmi pečlivě dbát na to, aby bylo dost peněz na sociální služby ve státním rozpočtu i v dalších letech. Plzeň poskytuje mnoho sociálních služeb. O co všechno se staráte? Město Plzeň vlastně podporuje a poskytuje sociální služby v plném spektru. Sociální služby jsou vlastně definované zákonem o sociálních službách, takže tam je přesný výčet toho, co je zapotřebí. Rozděl bych to vlastně na takové dvě základní skupiny, kdy jednu tvoří pobytová zařízení sociálních služeb, ať už to jsou domovy se zvláštním režimem a další, a pak to jsou terénní sociální služby. Naší ambicí, a v tom se shodujeme s poskytovateli sociálních služeb, je to, abychom co nejvíce pomohli lidem, kteří ještě chtějí zůstat doma. To znamená, aby se posilovaly terénní sociální služby, jakkoliv je to samozřejmě hodně komplikované, ale pokud se ty rodiny a ti klienti dostanou do situace, že už doma zůstat nemohou, tak pak, aby měli kvalitní zázemí v těch pobytových zařízeních. A musím říct, že v našem městě některé služby, myšleno ty pobytové, chybí. Je proto naší ambicí během tohoto volebního období třeba postavit dům se zvláštním režimem na Slovanech v lokalitě Chvojkovy Lomy, kde jsou klienti, kteří vlastně vyžadují 24-hodinovou péči, proto se tomu říká dům se zvláštním režimem, to je pojem vlastně ze zákona o sociálních službách, to je třeba služba, po které je velká poptávka, která převyšuje současnou nabídku. Velkým tématem jsou samozřejmě také domovy pro seniory, protože populace stárne, vy už jste to vlastně i zmínil. Co chystáte v téhle oblasti? My máme domovy pro seniory v rámci našeho Městského ústavu sociálních služeb. Neříkám, že nabídka domovů pro seniory je v Plzni úplně dostatečná, ale to, co je opravdu vážné, kde ty kapacity chybí, jsou právě ty domovy se zvláštním režimem. Domov pro seniory je sociální služba, kde seniori mají ještě relativně velkou míru soběstačnosti, ale pak jsou ty domovy se zvláštním režimem, kde jsou seniori, kteří už opravdu se bez 24-hodinové asistence neobejdou. Takže naší prioritou je právě, jak už jsem zmiňoval, ta výstavba nebo obecně rozšiřování kapacit domovů se zvláštním režimem. Vedle toho, co sebou přináší stáří z hlediska jakoby nemoci a třeba postupující nemohoucnosti, tak řadu seniorů trápí třeba také samota. Lidé, kteří ovdověli, tak nebo prostě zůstali bez rodiny, tak i těm chceme pomáhat, aby prostě neměli pocit, že jsou jakoby na obtíž, ale že jsou aktivní součástí našeho města.
Vy jste to v podstatě už teď zmínil, nicméně já tu mám ještě otázku, jak se celkově město stará o svoje seniory, protože jste určitě nevyjmenoval úplně všechno. Snažíme se seniorům pomoci i v jejich běžných, nebo v řešení takových těch běžných každodenních situací. Velkým úspěchem našeho konceptu sociálních služeb je projekt Senior Express, kdy v tuto chvíli 6 a od podzimu již 7 vozů zajišťuje vlastně přepravu seniorů, kteří si tuto službu objednají, ať už je to k lékaři, k vyřízení svých záležitostí. Za 5 let fungování Senior Express přepravil přes 50 tisíc lidí. V jiných městech, když o tom mluvím, tak kolegové, starostové, primátoři mi závidí. Na straně druhé určitě seniori, kteří sledují náš pořad, tak asi potvrdí, že ty čekací lhůty jsou poměrně velké, ale je to prostě vždy otázka kapacit versus poptávky, která po nich je. Tak to já považuji za velký úspěch a věřím, že i do budoucnosti se Senior Express bude dál rozšiřovat. Pane primátore, děkuji moc za dnešní rozhovor, zároveň děkuji v podstatě za ten půl rok dalšího natáčení. Máme před sebou letní pauzu, takže bych vám ráda popřála krásné léto a samozřejmě i našim divákům. Děkuji za pozvání, abych samozřejmě také divákům chtěl popřát krásné odpočinkové léto a příjemné týdny, které nás teď čekají.